Čest, přátelé, zdravím vás z krásného lesa, kam jsem se vydal na pravé lesní borůvky, protože jsem dostal ohromnou chuť na kynutej borůvkový koláč s drobenkou. Máme tady krásný prostředí. Pokud vám někdo říká, že borůvky nerostou, tak vám říkám, že rostou. Jsem tady zhruba tak 4 hodinky a borůvky jsou krásný, veliký, slaďonký, takže už se nemůžu dočkat na ten náš výborný koláč. Přátelé, že by teda tady byla nouze o borůvky, to se teda říct nedá. Sice to prostředí je katastrofa, to asi vidíte. Ale borůvek je tady fakt hodně. Podívejte se, co tady je za borůvky. Luxusní velký borůvky. Nebejt těch hejnomuch, který tady kolem mě lítají, tak je to úplně exkluzivní. Člověk si tady vyčistí hlavu, popřemýšlí si a navíc si nazbírá tyhle exkluzivní borůvky. Jsou výborný. Přátelé, po 2 hodinách strávených tady v té krásné přírodě, kde všude kolem mě je samý borůvčí, jsem nazbíral zhruba 3 litry tady těch krásných lesních borůvek, ze kterých si připravíme doma ten borůvkovej, kynutej koláč s drobenkou. Můžu vám říct, že se nemůžu dočkat. Na zdraví. Na přípravu našeho exkluzivního borůvkového koláče s drobenkou a mákem budeme potřebovat 250 ml vlažného mléka, 250 gramů hladké mouky, 250 gramů polohrubé mouky, 200 gramů hrubé mouky, 350 gramů krupicového cukru, 1 vanilkový cukr, 30 gramů droždí, 2 žloutky, 100 gramů mletého máku, 150 gramů tuku na pečení, já tady mám heru, 150 gramů másla a 700 gramů lesních borůvek. Začneme tím, že si vezmeme větší mísu, do které si prosijeme 250 gramů hladké mouky a polohrubé mouky. Do prosáté mouky přidáme špetku soli, 3 lžíce cukru, 1 vanilkový cukr, prsty uděláme do prosáté mouky důlek, kam nadrobíme 30 gramů droždí. Na droždí přidáme trošku cukru a droždí zalijeme horkým mlékem. Navrch zaprášíme lehce moukou. Nyní mísu na 4 hodiny přikrajeme a necháme vzejít kvásek. Po 15 minutách odkryjeme utěrku a krásně nám vzešel kvásek. Nyní si vezmeme hrníček, do kterého rozklepneme 2 vajíčka. Vajíčka si rozkvrdláme a nalijeme do těsta. V hrníčku si necháme trošičku rozkvrdlaných vajíček a dáme si je stranou. Nyní přidáme rozpuštěný tuk, který jsme si rozehřáli, a zamícháme. Tak nyní vypracujeme nelepivé těsto. Nyní jsme si vypracovali krásné heboučké nelepivé těsto, které posypeme moukou,
přikryjeme utěrkou a necháme na teplém místě 3/4 hodiny vykynout. Mezitím, než nám těsto na náš výborný borůvkový koláč vykyne, tak si vezmeme mísu, do které se přidáme 150 gramů měkkého másla. K máslu si přidáme 200 gramů krupicového cukru a 200 gramů hrubé mouky. Nyní suroviny smícháme a připravíme si výbornou drobenku na náš exkluzivní borůvkový koláč. Můžeme ochutnat? Vynikající. Můžu vám říct, že já bych snědl i tu drobenku samotnou. Výborná. Po 3/4 hodině jsme si vyndali naše nakynuté těsto a přendáme si ho na plech s pečícím papírem. Naše vykynuté těstíčko na výborný borůvkový koláč s drobenkou a mákem si rukama rozprostřeme po našem pečícím plechu a prsty si jemně vytvoříme okraje okolo koláče. Těsto by mělo být tenoučké. Nyní si předehřejeme troubu na 200 stupňů. Nyní si vysypeme naše borůvky na náš koláč. Borůvky rozprostřeme po celé ploše koláče. Vezmeme si zbylý cukr a rovnoměrně ho nasypeme na borůvky. Poté si vezmeme mletý mák, který nasypeme na povrch koláče. A nakonec zasypeme náš vynikající borůvkový koláč s mákem, naší skvělou drobenkou. A tou nešetřete, protože krásně upečená drobenka na koláči je vynikající. A poslední, co uděláme, tak si vezmeme zbylé vajíčka, do kterých přidáme kapku božkovského rumu, jemně promícháme a potřeme tím okraje koláče. Nyní necháme náš výborný borůvkový koláč s mákem a drobenkou 10 až 15 minut odpočinout a poté ho vrazíme do vyhřáté trouby a pečeme zhruba 20 až 30 minut na 170 stupňů. Přátelé, to je taková vůně po tom bytě. Chodím tady kolem té trouby jak mlsnej kocour a nemůžu se dočkat, až ten borůvkový koláč vytáhnem. Tak přátelé, náš vynikající borůvkový koláč s mákem a drobenkou je hotový. Myslím, že vypadá naprosto fantasticky a přál bych vám cítit tu neskutečnou vůni, která se tady line po tom bytě. Nyní necháme koláč vychladnout a pustíme se do něj.
A nyní si můžeme náš výborný borůvkový koláč s drobenkou a mákem naservírovat. Máme tady omáčku z lesních borůvek. Do které si posadíme náš borůvkový koláč. A zlehka ho přelijeme ještě naší omáčkou z borůvek. Tak přátelé, náš exkluzivní borůvkový koláč s mákem a drobenkou máme hotový a vypadá naprosto fantasticky. A nyní ho ochutnáme. Je krásně tenké těsto, koláč je měkoučký, plný borůvek. Něco výborného. Něco fakt exkluzivního. Je tam opravdu hodně těch borůvek. Ta výborná drobenka. Skvělý. Přímo famózní. Úplně se mi vybavuje léto. Začátek prázdnin, kdy jsem vždycky býval u babičky. A takovýhle koláč mi vždycky pekla. Akorát, že nebyl takhle dobrý. Tenhle opravdu exkluzivní. Něco fantastického. Nechte si pár borůvek navíc stranou a udělejte si z nich tuto omáčku, kterou dáte pod borůvkový koláč. To těsto je úplně rozmočené, nasáklé borůvkama. Je to fakt výtečný. Přátelé, určitě si tento můj recept na borůvkový koláč s mákem a drobenkou vyzkoušejte a napište mi, jak vám chutnal. Je exkluzivní. Šťavnatý, plný borůvek. Není to žádná suchotina. Je fakt prvotřídní. Cítím z něho tu rumovou esenci. Dokonalý. Já vám děkuji za vaše lajky a odběry. Pokud zmáčknete to červené tlačítko tady dole, odebírat, tak se přihlásíte k odběru mého kanálu a pokaždé, když já vydám takhle dobrý recept, tak vy ho uvidíte mezi prvními. Já vám děkuji za vaši pozornost, těším se na vás u mého dalšího videa, přeju vám dobrou chuť a mějte se borůvkově fajn. Musím vám říct, že ta námaha za to určitě stála a proto si běžte do lesa, vemte svoje děti a přátelé, nazbírejte si tyhle skvělé borůvky a pak si upečte tento výborný borůvkový koláč.